Po šestiletém úsilí obce Petrovice u Karviné započala oprava místní krajské komunikace. Snažili jsme se jakýmsi způsobem s krajem dohodnout na to, aby tato cesta z Petrovic na závadu, která už nebyla v nejlepším stavu, aby byla rekonstruována. Nakonec vše skončilo i petici na počátku roku 2022, kterou podepsalo více než 700 obyvatel. Možná i právě petice byla tím pomyslným jazyčkem na váhách, aby vše dobře dopadlo. První část komunikace byla opravena už na podzim minulého roku. Nyní tedy dobíhá oprava zbývající části a celá oprava trvala nějakých 6 týdnů. Právě v tomto časovém úseku se museli místní vypořádat s řadou dopravních omezení, ale opravy dospěly ke svému zdárnému konci. Snahou obce bylo ty komplikace samozřejmě minimalizovat a jakýmsi způsobem v rámci možnosti samozřejmě řešit jak hromadnou dopravu, tak i přístup k jednotlivým rodinným domům. Samozřejmě bez uzavírek se to neobešlo. Já bych tedy rád poděkoval všem dotčeným obyvatelům za vstřícnost a za pochopení. Bohužel vzhledem k rozsahu celé té opravy a vzhledem i k technologickým postupům, kdy asfalt byl kladen v plné šíři této komunikace, nebylo možné bez těch jednotlivých uzávěr tuto akci realizovat. Došlo také k vylepšení. Silnice se nepatrně rozšířila. V průběhu té, řekněme, nejužší části bývalé aleje byly vytvořeny 3 nové výhybny, což výrazným způsobem zbezpeční tuto komunikaci. Investorem této akce je Moravskoslezský kraj. Vyšla na částku cirka 22 milionů korun. Obec v této části plánuje další investici, a to v podobě vybudování chodníků. Obec v této části připravuje další významnou investici v podobě chodníku, který povede od obecního úřadu po délce necelé 2 kilometry podél nebo v rámci tedy nejvíce zastavěné části obce v tomto úseku komunikace. Samotná realizace by měla navazovat na opravu, která právě probíhá, a vzhledem k tomu, že se nacházíme v období těsně před zimou, tak fyzicky se začne tento chodník stavět na jaře příštího roku. Z Petrovic u Karviné Markéta Pláčková.